Slíbila jsem na vrcholu listování v Žižkovských listech, tady jsou a se mnou Petr Hamšík, šéfredaktor. Dobrý den, Petře. Dobrý den. A protože jsme celostátní televize, tak se musím nutně zeptat, co zajímavého nabídnete i mimo pražským čtenářům? Tak my, přestože se jmenujeme tedy měsíčník Žižkovské listy, časopis, tak samozřejmě tam máme spoustu témat, které mohou zaujmout i mimo pražské, mimo žižkovské čtenáře. Tam bych vlastně avizoval, že mimo praští se nás mohou přečíst ve takové webové verzi elektronické na našich webových stránkách. Ano. Přičemž těch témat je tam hodně. My samozřejmě vždy téma, které máme, máme zacílené částečně na Žižkov, plus částečně takové obecnější. A protože máme advent, tak samozřejmě v tomhletom čísle je jedno velké téma, které se týká vánočních tradic, svátků, adventních tradic jako takových. Kterou vy z nich máte nejraději? Já osobně rád s rodinou pouštím skořápky. Skořápky? Jak to probíhá? Přibližte, jak to v té rodině vypadá, když se k tomu odhodláte? Je to v podstatě úplně, myslím si, že přesně tohle je ten typ té úplně tradiční rodinné tradice, té klasické tradice, kdy se vlastně všichni sejdeme v kuchyni nad plně napuštěným dřezem a každý se vlastně tu svoji skořápku vypustí. A tady vidím, že skořápky ořechu a křižály poházené na štědrovečerní tabuli, zkrátka konstruktivní materiál, jak si ozdobit vánoční stůl. Určitě. Tady máme dobrá takovou rada. Inspiraci vyloženě pro naše čtenáře, kteří se mohou inspirovat jak na vánoční stůl, tak na silvestrovský stůl. Co u vás nikdy neschází na vánoční tabuli? My samozřejmě máme vždycky v rodině kapra. Já když jsem zjišťoval, zda je Žižkov nějakým způsobem specifický v těch tradicích, tak je pravda, že jak to byla kdysi dělnická čtvrť, tak možná proto je opravdu v tomto naprosto tradiční. Naprosto tradiční, ať už v nějakých akcích v kostelech, v živých betlémech, tak i v tom, co mají Žižkováci právě na vánočním stole. Vy teď zrovna máte otevřený takový ten hlavní článek toho našeho tématu, kde si právě čtenáři, i jak jsem zmiňoval, ti mimo praští, mohou přečíst hodně zajímavých věcech o třeba tradicích vůbec mimo Českou republiku. Tam je zrovna fotografie, kde skáčí mládenci do vysekané díry v ledu. A to je právě v Bulharsku, v Sofii, kde se háže kříž. A kdo z těch mládenců ho vlastně vyloví, tak ten je považovaný opravdu za toho nejstatečnějšího a nejmužnějšího do toho následujícího roku. Přesto mě ještě tady vyděsil trošku úplně nevánoční titulek Čas na změnu, který hlásí podnikatele, ano, probuch, to je v podstatě, na jakou změnu. To je v podstatě taková naše pravidelná podnikatelská rubrika. A my tam trošku tematizujeme vlastně tu změnu roku, nástup nového roku a to, co podnikatelé mohou vlastně tomto vstupu do nového roku udělat, aby třeba refinancovali svoji firmu, pokud se dostanou do drobnějších problémů. Takže jsou to takové typy. Co je kafka v metru? To je takový dárek vlastně našim čtenářům. My tam máme 4 povídky, z nichž právě Kafka v metru je exkluzivní povídka od Jaroslava Rudiše, který napsal přímo pro nás, který v té povídce trošku tematizuje jak Žižkov, Prahu, tak pochopitelně v souvislosti s panem Rudišem i Berlín. Máme tam potom ale ještě další 3 povídky, které opět se váží k Žižkovu. Je to od básníka Pavla Vrány, který napsal krásnou knížku Žižkovské strašidelno. Zároveň od autorky dětských knih Pavly Horákové. To je taková povídka, která se inspiruje tematicky její knihou Hrobaři a hrobaříci. Strašidla měla úspěch u žižkovských. Já si myslím, že určitě, protože pan Vrána to je osobnost sama pro sebe a on opravdu to propojil, tu knihu, i s takovou zajímavou soutěží, kdy ten čtenář si opravdu projde Žižkov a projde si po těch místech, o kterých on tam píše. A pokud odpoví správně na anketu o strašidlech, tak dostane i takovou jako strašidelnou placku. Dostává placku a rodič naopak dostává placku s otvírákem na pivo, což si myslím, že se zase krásně hodí téhle té čtvrti. Teď mě tady děsí cenzurované pohřební noviny.
Co to znamená? To je v podstatě politická stránka, protože my se samozřejmě věnujeme i politice na Praze 3. A tam se jedná o radniční noviny, kde přestože nová koalice, která vznikla před prázdninami, slibovala, že v podstatě trošku změní radniční noviny k lepšímu, což se v tuhle tu chvíli moc nedaří a opravdu opozice tam nemá příliš velký prostor. Nechme politiku až na příští rok a věnujeme se nádherné titulce mého miláčka Ondřeje Havelky, který říká, že nostalgie po první republice je zcela na místě. Musím s ním souhlasit, co ještě zajímavého se dovíme v rozhovoru. Tak on, pan Havelka, je vlastně v tomhletom čísle také příznačně, protože on vlastně je spojen s tou tradicí 30. 40. let jazzu, swingu, i s tím, že on vlastně se svým big bandem chce hrát tu hudbu původně, s těmi původními nástroji. A on vlastně v rozhovoru mimo jiné popisuje i své nové turné s Melody Makers, což se mimochodem bude odehrávat v Praze teďka v pátek v Lucerně, velký koncert. A svoji spolupráci vlastně se slovenským hudebníkem Jurajem Bartošem a novým nastudováním spousty skvělých swingových písní. V adventním období se sklony k solidaritě a nezištné pomoci jaksi vždycky pravidelně znásobují. Co má znamenat ten titulek Konec mecenášů v Čechách? Ono se jedná v podstatě o to, že jsme si v redakci řekli, že je zajímavé pohlednout i právě na ten koncept těch mecenášů, kteří, pravda, u nás v Čechách nejsou zase tolik vidět. My, jak redaktor zjistil, my v Čechách jsme přeborníky v takových těch darovacích sbírkách. Pokud přijde povodeň, tak Češi jsou opravdu schopni poslat velké množství peněz. Zase na druhou stranu nemáme tolik opravdu uvědomělých mecenášů, kteří by se věnovali podpoře určité oblasti, ať už je to kultura, sociální oblast a další. No a teď důležitá informace, kde Žižkovské listy koupím? Žižkovské listy nekoupíte. My jsme vlastně zdarma časopis, který získají čtenáři všude po Praze 3, ať už je to třeba Centrum Flora, tam máme vlastní stojany, nebo po jednotlivých institucích, klubech, restauracích a tak dále. Je to měsíční? Je to měsíční. A můžete prozradit, co chystáte nového už na příští rok? Samozřejmě teďka další číslo je v plném proudu a my chceme pro naše čtenáře přinést ještě mnohem rozšířenější tu webovou nadstavbu, aby opravdu naše čtenáři získali nejaktuálnější informace z našich webových stránek žižkovskelisty.cz. Nezbývá, než vám poděkovat. Podíváme se na cvičení a budeme se pomalu loučit, přátelé.